Patrik Rykl vyhrál v prvním kole turnaje kategorie Futures v Jablonci nad Nisou nad Andrejem Glovačem po setech 6-2 a 6-3. Patriku, jak jste viděl dnešní utkání? Tak já jsem hrál dobře v začátku. Asi v prvním setu, ve třetím ve čtvrtém gameu jsem hned breaknul a hrál jsem dobře a držel jsem servis až do konce toho setu. A ve druhém jsem ho breaknul vlastně v pátém gameu hned a poctivě jsem hrál a dohrál jsem si to. Čím jste byl lepší než soupeř? Já jsem dneska dobře servíroval i returnoval, takže si myslím, že to rozhodlo určitě. Soupeři jste nepovolil ani jeden breakball. Byl tam nějaký moment, kdy vás trochu kousal? Dá se říct, že vlastně ani ne. Možná tam byl nějaký po 30 stav, ale to je všechno, nic víc. Vy jste naopak měl v poslední době trochu smůlu na los na posledních turnajích. Chtěl bych se trošku zastavit u vaší cesty do Egypta, kde jste vlastně na prvním turnaji jste postoupil z kvalifikace do hlavní soutěže a tam jste s Nicholasem Scholzem z Jihoafrické republiky prohrál v tiebreaku druhého setu 21-23. Je to skutečně tak a jak ten tiebreak vypadal? No, tak skutečně to tak je. A protože hodně foukalo, tak jsme ani nebyli schopni vlastně dohrát při svým servisu, takže prostě dlouhý tiebreak, ale žádný moc šance tam nebyly. Takže foukalo hodně a myslím, že se nic moc nedá dělat. Vlastně bylo to prakticky do té doby bez mini breaků? Ne, to asi s mini breakama, ale vlastně pořád foukalo, že ten servis ani taková výhoda nebyla, takže tak. Potom vlastně jste na druhém turnaji jste ztratil taky poměrně dobře rozehraný zápas. No, tak to vlastně ve finále kvalifikace, tam jsem byl tak 7-5, 6-7, 0-6, tam jsem hrál 3 hodiny 20 a tam mi trošku došly síly, no. Takže, ale už je to lepší a lepší a myslím si, že to bude dobrý. Vlastně v jaké se teď cítíte, v jaké teď jste pohodě? Teď jsem v velký pohodě, kondičně i psychicky a myslím si, že to bude dobrý. Býval jste velké problémy se zdravím, jak jste na tom zdravotně? Zdravotně je to lepší a lepší všechno. Nemůžu teď si stěžovat, teď nic nebolí, já jsem na to rád. Ve druhém kole vás čeká vítěz zápasu Tomáš Papík Levente Godry. Koho by se si víc přála, jak ten zápas by mohl vypadat? Tak mně to je asi jakoby jedno. Tam samozřejmě s Tomášem jsme si mohli zahrát dobrý zápas, ale taky s tím druhým toho neznám. Ale těším se na to a uvidíme. Děkuji moc krát, hodně štěstí.